Zdravím všechny craftery a craftačky a jsem tu u dalšího videa a dnes jsem tu na Hide and Seek. Budu jeden blok, jak můžete vidět, a jsem podzol a prostě musím se rychle schovat, musím mít 5 vteřin na místě, aby byl jeden blok, pardon. Takže jsou tady takový síkři a ty mě hledají a musí mě zabít. Když mě zabijou, tak potom jsem já ten seeker. Takže dívejte, tady je podzol, tak se schováme třeba sem, aby jsme měli také výhled. Tak, jak můžete vidět, mám jeden, už jsem jde, mám jeden dřevěný meč. A jsem takhle ten podzol. A teď stojím na místě a už jsem jenom jeden blok. Jsou už 3 síkři a 10 hiderů a hraje se prostě na to, kdo vydrží nejdýl. Tak a prostě budeme čekat, vidíte, a teď přede mnou už se spavnul tam vedle. Takže prostě se musíme schovat, aby nás nenašli tady ty síkři. A tak. Můžeme je zabít, ale mají 3 životy. Mají zlatý meč a pak mají ironový brnko. Máme tady enchantovaný meč a máme tam nějaký, nevím, teď už co. Jak můžete vidět, máme tady time left. Zbývá 210 sekund. A teď jde někde kolem mě ten seeker za mnou. A co to bylo? No a vidíte, už mě zabili a mám teda diamantový meč a teď budu hledat já ty hidery, jste takový v kleci na začátku, než se spawnete. Je to jak být myš. Tak a vidíte, a teď jdem hledat. A já zabiju ten druhý podzol. Ale musím to nejdřív najít, kde jsem byl, já už jsem to zapomněl. Že tady jsem šel, jo, tady, vidíte, tady běží ten diablok. Já je nechám, aby... Tak a tady někdy bude... Tady jsem byl, někde myslím, ne. Kde já jsem to byl? Jo, a tady. Hajzlíku, hajzla. Jo, a vidíte, a už jsem ho zabil. A už je těch hajderů jenom 5 a seekerů je 6. Vlastně je to jenom o tom, že prostě mlátíte do země, až máte jako štěstí. A jsou TNTčka, tady můžou být. No. Prostě je to jenom fakt o tom, že prostě hledáte a mlátíte úplně do všeho, co vidíte. Je na to víc map, víc aren, já jsem šel tady na to. No. Tady není nic. Tady ten diablok je nějaký takový vystrčený. Aha, tady je víc. Nic. Tady někdo nahoře bude. To je mi úplně jasný. Ale člověče, je to dobrá schovka a já jsem asi půjdu příště, jestli se také stoupnu. Super výhled. Jo, a dívejte, tam je jeden blok a my půjdeme po něm. Jo. Takže jdem po něm. A vidíte tam ten seeker, už ho asi viděl, protože po něm jde. Půjdeme tady na to. A víte, už je jenom 60 sekund. Sakra. Šup. Ne. A vidíte, jich pořád 5, takže oni asi už vyhráli, to už... Ne, ještě nestrčil. No, takže prostě jenom tady tak poběžíme a budeme hledat ty bloky. No, už 30 sekund a vlastně, když někdo někoho zabije, tak se by myslím příčte 15 sekund, teď už nevím. A byl bych teda rád, kdybych někoho našel.
nějaký tak vystrčený. No, tak to už jsme prohráli, vidíte, že jako 3 sekundy, 2, 1, no. Je konec. Tak, teď jdem do další arény. Víte, tam se mě píše, že všechny arény už odstartovaly, takže já se nemůžu... Jo, dobrý. Tak jsme v další... A je to ta stejná. A to se mně líbí, protože tady ta aréna je fakt moc dobrá. Pardon. Nevím, kde se spawnují ty síkři, ale vím jen... No, jo, tam v té kleci se spawne ten síkr. Tak začínáme za 20 sekund. A klidně mě napište, jestli mám třeba to natáčet s Kluklukou, další díl nebo sám, můžu jako ten nějaký minihry, třeba Survival Games, Hungry Games a už začínáme. Sekunda a sem. Diablok, ne! Půjdeme na tu velkou horu. Tam je, velká hora. Ten seeker vlastně je tam, no a už se tam spawnuje. Už bude za chvíli venku. Takže já bych se rychle zdekoval, protože fakt bych nerad hnedka zemřel. Tak, půjdeme sem nahoru. Protože odsud máte super výhled. Tak, stopnu sem. Takhle bych viděl. Tak a už jsem Diamond Block. Dívejte, tady nějaký běží. A vlastně teď jenom čekáme, jestli na nás někdo přijde. Abych řekl, že ne, je zatím pořád jeden seeker, nějak mu to moc nejde. Tady běží. Víte, jak ten diabolok mu úplně nabíhá. Tady někde píše, že seekři jsou lamy. Já blok TNT, já taky. Vlastně nevidíte niky, nevidíte skiny, prostě vidíte jenom bloky, jak skáčou a běhají. Takže je sranda prostě, že vy jste ten seeker a najednou kolem vás proletí nějaký blok. Pak je tady jedna TNT místnost, tam se dobře schovají TNTčka. Takže budeme prostě čekat, jestli nás někdo najde. Už jsem 5krát vyhrál tuhle hru. Dneska jsem to začal hrát, jsem najednou to viděl a na YouTube se mě to ukázalo. A tak jsem to šel zkusit, no a dneska 5krát za sebou jsem vyhrál, ty to hrajou po 6. nebo po 7. Ví, jak jsem předtím natáčel, jsem prohrál. Ale ty bloky mají fakt dobrý, že ti seekři jsou vlastně takový, vypadá jak tupci, protože mlátí do všech bloků kolem sebe. Tady běží diablok, jo, a tam je ten seeker a vůbec si ho nevšimnu. Jo, a dívejte, už za ním běží. 5 jich už je. Už 5 seekerů a 13 hiders. Ještě mě nenašli. Seekers jsou lamy. Lamy. City, lamky. No, nevím, proč to čtu, si ten chat fakt už vypnul. Kde je seeker, ať napíše já. Napíšeme já, aby jsme si z něj vystřelili. A někdo napsal, že je TNT vedle
něho, takže třeba jak ho zabijou, tak pak ví, kde je, jako jsem to udělal předtím. Jsem věděl, že je tam ten podzol a zabil jsem ho. No, už je 12 Hydras a 6 Seekerů, moc jim to teda nejde, protože zbývá 50 sekund. Tak toto jsme asi vyhráli mi Hydři. Dějte, a můžete se aj schovat do lávy, jako jo, to je fakt super věc. Nebo, už jsem to jednou zkoušel a nehořel jsem, nevím, jestli to pořád je takhle, ale pardon, se mi to laglo. A je prostě sranda, že prostě jenom se koukáte, jak jenom tady kolem vás běhají bloky a tak, no. Server budete mít v popisku videa, jsou tu, to je server na minihry a vidíte, takže jsme vyhráli, jo, je to super. No, to by asi mohlo být pro tento díl všechno, jenom abych vám takhle ukázal hide and seek. Počkejte, chci dostat tam nahoru, jak právě, že zkoušel skákat oni, to je taková jako... A. Takže prostě o tom je ten hide and seek, no. Jste blok, oni vás síkři. Hrál jsem jednu dobrou mapu, ale teď já se kouknu, kde je málo lidí a... Vidíte, tady máte start. Start, 1 sekunda. A už jsem to nestihl, tak jdu tady do tý. Tady zbývá 10 sekund a je to nějaká jiná? Ne. Je to zas ta stejná, tak se spávneme pryč. Ne, tak už ne. A jsme TNTčko, vidíte, to je hrozná věc. Protože vlastně půjdu tady za tím TNTčkem, protože jako TNTčko to je fakt hodně těžký se někde schovat. Ty TNTčka moc jako se nedokážou schovat, protože oni jsou hodně viditelný a potom je to těžký, no. Já si vyjdu takhle nahoru a půjdu sem za nima, protože tady se schováte fakt, ups, to chodí nějak samo. Víte, asi kři už jdou sem. Ne. Já bych teda spadnout nechtěl, aby mě tady zabili. Síkři. Tady vidíte TNT místnost, to je super. No a vidíte, že jsou normální TNT. Já bych se rád dostal tam nahoru. No, tady se zkusíme ukrýt, ale tady to bude moc nápadný, takže zdrhám. Jsou teprve 2 síkři, takže v pohodě, já nevím, kde je. To zas chodí samo. To se schovám sem tady za ně. Tam to nejde, ne. No jako fakt je to, dívejte, tady jsem dozadu, tady za ten blok se schovám. Ale já si myslím, že ti síkři mě najdou tady, protože tady je fakt blbá schovka, jak bych se schoval sem nahoru. Tady na ty TNTčka, tak. Tady ty schody, jak tam bych šel. Šup. A teď jít kam? To je... Tady je TNTčko hodně viditelný, takže skočím sem. Tam nevyskočím.
se budu muset schovat tady, protože... A tady TNTčko. Ups, co to bylo? Takže síkři jsou jenom 3. A jsem... Ne, tady být nechci. Tady ti síkři se moc nepohybují v téhle části, kde jsem já. Což je super. Já se schovám sám dolů. Takhle. Sice nebudu mít žádný výhled, jo, ale jako je super na tom, že mě nemusím najít. Čekáme, než nás bude... A tady někdo u mě je. Ale se bojím. No vidíte, takže jsem zemřel a budeme síkr a budu nahánět bloky. A jdem na to. Já půjdu do té části, kde jsem byl já. Tady běží TNTčko. Sviňo. Pojď sem, ne, mě se to lagla, pojď. To je možný, mě... Zabije mě to? A vidíte, toto jsme taky prohráli, Seekru je 8, Hyderu je 7, ale zbývá jako 18 sekund, takže ono už není moc co řešit. Protože tohle už bychom fakt, teď by museli zabít aspoň tak 3, aby jsme to mohli vyhrát, protože no to už je 4-3-2, no a je konec, můžeme zabít. Tak já si myslím, že pro tento díl by to mohlo být všechno a loučím se s vámi, tak ahoj!